Mezistátní vlak Eurocity číslo 71, Wolfgang Amadeus Mozart ve směru Praha-Libeň, Kolín, Pardubice hlavní nádraží, Česká Třebová, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Wien-Meidling a Wien-Rneustadt. Pravidelný odjezd ve 4 hodiny 44 minuty bude přistaven k prvnímu nástupišti. The internationale Eurocity Zug 71 in Richtung Praha Líbeň, Kolín, Pardubice hlavní nádraží, Česká Třebová, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Wien Meidling, regelmäßige Abfahrt um 4 Uhr 44 Minuten wird auf dem ersten Bahnsteig eingestellt. International Eurocity Train 71 to Praha Líbeň, Kolín, Pardubice, Česká Třebová, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Wien Meidling, scheduled departure at 4.44 a.m. will arrive platform 1. Služební hlášení. Vozový elektrikář se dostaví k vlaku 71 Wolfgang Amadeus Mozart na první nástupiště. Žádáme cestující, aby pro příchod a odchod k vlakům použili podchod na nástupiště. Přecházení přes koleje je zakázáno. Mezistátní vlak Eurocity číslo 71 Wolfgang Amadeus Mozart ve směru Praha-Libeň, Kolín, Pardubice hlavní nádraží, Česká Třebová, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Wien-Meidling a Wien-Rneustadt. Pravidelný odjezd ve 4 hodiny 44 minuty bude přistaven k prvnímu nástupišti. The internationale Eurocity Zug 71 in Richtung Praha Líbeň, Kolín, Pardubice hlavní nádraží, Česká Třebová, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Wien Meidling, regelmäßige Abfahrt um 4:44 Uhr Minuten ist auf dem ersten Bahnsteig eingestellt. The International Eurocity Train 71 to Praha Liben, Kolín, Pardubice, Česká Třebová, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Wien, Maidling, scheduled departure at 4:44 a.m. is now arriving, platform 1. Prosíme cestující, aby věnovali zvýšenou pozornost svým osobním věcem. Nedejte prosím příležitost kapesním zlodějům svojí nepozorností. Prosíme cestující, aby věnovali zvýšenou pozornost svým osobním věcem. Nedejte prosím příležitost kapesním zlodějům svojí nepozorností. Na prvním nástupišti nastupujte do mezistátního vlaku Eurocity číslo 71 Wolfgang Amadeus Mozart ve směru Praha Libeň, Kolín, Pardubice hlavní nádraží, Česká Třebová, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Wien Meidling a Wien Neustadt. Pravidelný odjezd ve 4 hodiny 44 minuty. De internationale Eurocity Zug 71 in Richtung Praha Líbeň, Kolín, Pardubice hlavní nádraží, Česká Třebová, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Wien Meidling, regelmäßige Abfahrt um 4.44 Uhr Minuten, steht auf dem ersten Bahnsteig. Sie können einsteigen. The International Eurocity Train 71 to Praha Libeň Kolín, Pardubice, Česká Třebová, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Vín, Majdling, Scheduled departure at 4.44 am, now waiting, platform 1. Nejbližší přípoj směre praha Libeň, Kolín, Pardubice hlavní nádraží, Česká Třebová, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Vín, Majdling, a wien Neustadt je mezistátní vlak Eurocity číslo 71 Wolfgang Amadeus Mozart, který má pravidelný odjezd ve 4 hodiny 44 minuty. Nejbližší přípoj směre Praha Libeň, Kolín, Pardubice hlavní nádraží, Česká Třebová, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Wien Meidling, a wien Neustadt je mezistátní vlak Eurocity číslo 71 Wolfgang Amadeus Mozart, který má pravidelný odjezd ve 4 hodiny 44 minuty. Nejbližší přípoj směr Praha Libeň, Kolín, Pardubice hlavní nádraží, Česká Třebová, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Wien Meidling, a Wiener Neustadt je mezistátní vlak Eurocity číslo 71 Wolfgang Amadeus Mozart, který má pravidelný odjezd ve 4 hodiny 44 minuty. Přestupujte na první nástupiště do mezistátního vlaku Eurocity číslo 71 Wolfgang Amadeus Mozart směr Wiener Neustadt přestupujte na první nástupiště do mezistátního vlaku Eurocity číslo 71 Wolfgang Amadeus Mozart směr Wiener Neustadt. Přestupujte na první nástupiště do mezistátního vlaku Eurocity číslo 71 Wolfgang Amadeus Mozart směr Wiener Neustadt. Vážení cestující, na prvním nástupišti ukončete nástup do mezistátního vlaku Eurocity číslo 71 Wolfgang Amadeus Mozart ve směru Praha-Libeň, Kolín, Pardubice hlavní nádraží, Česká Třebová, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Wien-Meidling a Wien-Rneustadt. Pravidelný odjezd ve 4 hodiny 44 minuty. Vlak je připraven k odjezdu. De internationale Eurocity Zug 71 in Richtung Praha Líbeň, Kolín, Pardubice hlavní nádraží, Česká Třebová, Brno hlavní nádraží, Břeclav, Wien Meidling, regelmäßige Abfahrt um 4:44 Minuten steht auf dem ersten Bahnsteig. The international Eurocity train 7-1 to Praha, Libeň, Kolín, Pardubice, Česká Trzebová, Brno hlavní nádraží, Brzeclav, Wien meidling scheduled departure at 4.44 am, now waiting Platform 1, the train is ready for departure.